Přinášíme vám pravidelné informace z jednání starostů měst a obcí regionu Slezská brána, které se uskutečnilo 12. září v budově obecního úřadu ve Sviadnově. Na programu jednání bylo schválení dotací na projektový manažer Římská 6, dále infrastruktura školských zařízení v regionu Slezská brána. Tyto dva projekty byly podpořené dotací z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Dále proběhla informace o realizaci projektu Svazku obcí týkající se informačních systémů. Svazek obcí v současné době dokončuje realizaci dvou velkých informačních systémů, které pokrývají celé území regionu Slezská brána. Jeden informační systém se týká turistických zajímavostí a je ve všech obcích regionu Slezská brána a druhý se zaměřuje na cyklostezku Ostrava Beskydy a její nejbližší okolí a návaznost na regionální cyklotrasy v regionu Slezská brána. Proběhly informace k místní akční skupině Slezská brána k získání dotace ze státního zemědělského intervenčního programu z Evropské unie na pořízení integrované strategie rozvoje území. V různém starostové řešili závěrečné vyúčtování předchozího projektu, kterým byl projektový manažer Římská 5, které bylo podáno 30.6. Projekt prošel závěrečnou kontrolou na Moravskoslezském kraji a na účet svazku obcí přišla druhá část dotace v celkové výši 242 tisíc korun. Tento projekt se tímto považuje za uzavřený, navazovat by na něj měl projektový manažer Římská 6. Starostové byli seznámeni s výstupem, který pro Slezskou bránu zpracovala firma Ecotoxa. Je zpracovaná na 50 stranách a vychází z veřejných údajů týkající se statistiky území, to znamená rozlohy, počet obyvatel a trendů, které jsou. Dále v rámci zpracování byli osloveni jednotliví starostové z hlediska projektu obcí, přípravy a jejich řešení. To znamená, tato analýza by měla sloužit jako jeden z podkladů pro přípravu vlastní integrované strategie. Na Slezské bráně se dále prezentovala společnost Neuron Consulting, která bude s největší pravděpodobností pro region Slezská brána zpracovávat integrovanou strategii. Bude dělat takzvaného kouče, to znamená, bude provázet metodicky a komplexně zpracování celé strategie. Jsou vytvořeny tři pracovní skupiny, z níž jedna se nazývá společnost. Vedoucí pracovní skupiny je paní Hana Nevrla, ředitelka Domu dětí a mládeže ve Vratimově. Druhá skupina je hospodářství a podnikání, tu má na starost paní Čuboňová ze společnosti Ludma Trading ze Žabně. A poslední pracovní skupinu infrastruktura životní prostředí má na starosti já, Rostislav Kožušník, starosta obce Řepiště. Starostové jednotlivých obcí byli vyzváni, aby oslovili vhodné členy do pracovních skupin a do konce měsíce září by se měly pracovní skupiny naplnit kolem počtu asi 10 lidí a měli by zahájit vlastní práci na strategii. V rámci projektu místní akční skupiny Slezská brána proběhne série dvou setkání. Bude to setkání v Paskově 16. října v 16 hodin v komunitním centru a ve Vratimově 23. října v 18 hodin v Domu dětí a mládeže Vratimov. Na těchto dvou místech budou pozváni místní občané, podnikatelé, případně zástupci neziskovek či jiných spolků, aby byli seznámeni s projektem, který Slezská brána připravuje, a je to jednak integrovaná strategie rozvoje území, tak případná možnost dalších rozvojových aktivit. Budou seznámeni vůbec s fungováním místní akční skupiny jako takové s programem LEADER, což je metoda, která rozděluje peníze ze spod prostřednictvím schválených integrovaných plánů. Občané budou na tyto setkání pozváni pozvánkama, plakáty, které budou vyvěšeny. Starostové obcí rovněž schválili dvě partnerské smlouvy. Je to partnerská smlouva svazku obcí s obcí Řepiště a s městem Vratimov. Tyto smlouvy se týkají realizace projektu,
které jsou součástí velkého projektu Infrastruktura školských zařízení v regionu Slezská brána, kdy se nám z programu obnovy venkova Moravskoslezského kraje podařilo získat finance na dva menší projekty. V obci Řepiště je to rozšíření parkovacích míst u objektu mateřské školy a ve městě Vratimov je to obnova umělého povrchu na hřišti u domu dětí a mládeže ve Vratimově. Oba tyto projekty by měly být zrealizovány do 36. roku 2014 a předpokládá se úzká spolupráce obou obcí a měst s regionem Slezská brána při realizaci projektu. Samozřejmě je nutná také finanční spoluúčast obou subjektů, protože dotace činí 500 tisíc na oba projekty. Bylo dohodnuto, že se rozdělí na půl, to znamená 250 tisíc pro Vratimov, 250 pro Řepiště. Náklady obou projektů činí kolem 6 až 700 tisíc korun. Není ještě vysoutěžená cena, takže budou ještě upřesněny, tudíž tu zbylou část 500 až 600 tisíc musí dofinancovat jednotlivé obce města. V rámci projektu projektový manažer Římská 5 došlo k omezení podporovaných aktivit. Starostové řešili tenhle ten problém, protože z financování nebo z možnosti financování a dotování vypadly sportovní akce, vědomostní soutěže, případně společenské akce, které podporoval region Slezská brána už pátým rokem. U podpory společenských akcí typu poutí, jarmarku, dnu měst, které se konaly, kde jsme podporovali vždycky vystoupení místních souborů, se starostové domluvili, že podpora ze strany regionu Slezská brána již nebude mít smysl, protože není možno k tomu přidat dotační peníze a docházelo by pouze k přerozdělování vlastních prostředků, které region Slezská brána má převážně od obcí. Ale u projektu typu sportovních olympiád, vědomostních soutěží, výtvarných soutěží se starostové domluvili, že budou tyto aktivity financovat z vlastních prostředků i přesto, že nejsou ze strany Moravskoslezského kraje dotovány. To znamená, tyhle ty aktivity poběží dál a budou financovány z rozpočtu regionu Slezská brána. V rámci projektu projektový manažer Římská 6 bude podpořeno vydání dvou publikací. Je to jednak vydání publikace Dřevěný kostel svatého archanděla Michála v Řepištích a Dřevěný kostel všech svatých v Sedlištích. Obě tyto publikace by měly vyjít v průběhu měsíce října nebo začátkem listopadu a bude v nich představena historie obou dřevěných kostelů jako významných památek regionu i Moravskoslezského kraje. Zároveň Svazek obcí podpořil přípravu knihy ke 400 letům obce Kaňovice. Tato kniha již vyšla, starostové ji obdrželi na zasedání Svazku obcí a Svazek obcí se podílel na grafickém zpracování a vlastní přípravě knihy. Sazbu knihy nebo její vydání financovala obec Kaňovice. V současné době jsou v rámci regionu Slezská brána vydány 4 knihy, přibudou k ním 2 knihy o kostelích. První úplně kniha byla kniha Region Slezská brána, který kompletně zahrnuje popis jednotlivých obcí v celém regionu Slezská brána. Tato kniha vyšla v roce 2011. Poté nasledovala kniha k výročí 10. vysvěcení kostela svatého Václava v Václavicích. Je to tato kniha, která vyšla v roce 2012. A v letošním roce jsme podpořili přípravu dvou knih, které vydali už pak jednotlivé obce. Byla to již zmiňovaná kniha o Kaňovicích ke 400 letům obce Kaňovice. A dále je to kniha z historie vodního mlýna v Žabní, kterou zpracoval pan Jiří Durčák. V letošním roce by ještě měly následovat 2 knihy o kostelích, Řepištích a Sedlištích, takže už bude celkem těch publikací 6. Myslím si, že jsou to velice zajímavé materiály. Byli bychom rádi, kdyby našli uplatnění nejen mezi občany, ale i ve školách, mezi dětmi, mládeží, protože je tam spousta zajímavých věcí ze zdejšího regionu. Rád bych ještě představil knihu, která taky vyšla, nebo
brožurku, která vyšla v letošním roce, a to je služby cestovního ruchu, hřiště, výletiště, muzea a stezky regionu Slezská brána, kde jsou představeny turisticky zajímavé věci a infrastruktura typu ubytování, stravování, občerstvení, sportovních areálů, dětských hřišť, a to se všemi provozovateli, kontakty na ně, otvíracími dobami. Dali jsme si tu práci, všechny ty kontakty jsou ověřené k datu vydání knihy, takže měly by být aktuální a velice přehledným způsobem navádějí na konkrétní aktivity v rámci regionu. Tolik tedy informace o aktivitách Svazku měst a obcí Region Slezská brána. Ze Sviadnova Eva Ilková.